Zdar slíčky, tady Xy a já vás zdravím u mého dalšího videa ze hry Minecraft. Po dlouhé době jsem se rozhodl, že natočím tuto hru z důvodu toho, že jsem chtěl tedy udělat nějaké větší změny a jelikož pořád jsem neukončil sérii z této hry, tak se s váma o tyto změny podělím. Takže první změnu, kterou jsem si teda udělal za kamerou, si teď můžete všimnout, že jsem hodně zvětšil farmu na sugarcany, že samozřejmě to tam nebude na furt, já ji potom odstraním a zase to vrátím sem. A samozřejmě to nevím, jestli už víte, ale protože se Minecraft vydával před opravdu hodně dlouhou dobou, tak jsem si dal pryč slepice a přemýšlím ještě o tom, že si to dám dovnitř, jako sem dolů takhle. Že bych si to dal sem, že bych si dal ten slepičín nebo ten kurník jakoby bez hopru a že by to fungovalo za účelem na lávě a takovýhle prostě kravinky. Tady koukám, že má tady takovou pěknou dírečku. No, nevadí. Ale co je naším dnešním plánem, je to, že se mi zblázní asi procesor nebo zdroj. Spíš procesor, protože ten teda jede na obrátky pěkný. Asi to budete slyšet, protože jak jste si jistě všimli, mám jiný hlas nebo jiný zvuk. To z toho důvodu, že mám jiný mikrofon. Logicky. A jiný mikrofon mám z toho důvodu, že tamten se mi nějak rozbil, prostě mi to přes různě rupe, nebo jestli mě chápete. Prostě praská mi to v tom a je to takový dost nepříjemný. Takže a ruší to samozřejmě taky záznam, takže to nenahrávám. Což znamená, že třeba jestli jsi mohli už všimnout ty, co uvidí toto video, tak to poslední video z World of Tanks, kde jsem přestoval novou československou linii, která mimochodem už vyšla. Takže už je normálně patch 9.13, už to není test server. Ale vyšla verze. Tak si to můžete už normálně zahrát. Už jsem na 500, takže jo, super. No ale tu tam hlavně nepadej, ty vole, to bych se asi podělal. To bych cípnul, vlastně, to bych se nepodělal, to bych cípnul. Já si to tady zavřu, všechny ty okýnka, osvětlím si to tady dostatečně. A určitě se všichni budete divit, proč jsem sem šel. Myslím, že tady to jste neviděli, že jsem si tady udělal. Vylepšil trošku tu mob trapku těma trapdorama. Z důvodu toho, že si mobové potom budou myslet, že je tady plný blok a ano, ne. A prostě tam budou moc chodit, takže to bude účinnější. A teď to chci udělat ještě účinnější, to pozor. A to tak účinnější, že sem dáme dávkovače neboli dispenzery, aby sem pouštěli vodu. Takhle z jedné strany takhle dáme dispenzery, starý ty a stámletý, aby takhle pouštěli pěkně vodu až sem. Nebo až sem, že jo? A pěkně spláchli ty moby, že bych to chvíli nechal načíst, potom bych to zapnul výtahem, který bude víc samozřejmě sem a samozřejmě, který udělám dnešním dílem, nebo pokusím se udělat. A takže to je vlastně už plán dnešního dílu. Což znamená, že já si tady někde vykopu díru, nejlepší by to bylo u těch a já bych to udělal asi tady. Tady na té straně, ty vole, to je vejška tohle, co kdybych spadnul. Tady na té straně, jo. Procesor se mi zblázní. Taky je to jede na málo FPS. A ty torčky tamhle. Pěkný výhled, no ale na výhled tady nejsme. Tak. A co teď? Takže teď si uděláme, já bych si tady teda udělal z šutru, které nemám, ale mám jiné. Takže já se pro ně jenom stavím.
a ozvu se, až tu budu zpátky. Jsem zpátky a já už jsem si sem přinesl hromadu šutrů a hromadu redstoneů, ne, hnída může jít ke mně. Na hromadu redstoneů a to z toho důvodu, že... Šutry z toho důvodu, že já sem takhle vlezu. A budu tady takhle dělat okraje, ale stačilo by jenom jedny. A to budu dělat takhle, když tak pod sebou máme jakž takž vodu, takže kdybychom spadli, tak bychom to mohli nasměrovat trošku i do vody. Jak princip, proč sem dávám šutry, spočívá v tom, že sem přenesu ten... Počkej, abych to měl jenom jeden výtah. Tak si to udělám ještě sem takhle. Spočívá to v tom, že já sem přinesu potom redstone a z toho jednoho výtahu budu mít vlastně ještě samozřejmě repeatera má sem natahaný signály, který zároveň z toho jednoho, abych nemusel dělat dva výtahy, tak spustí obě dvě ty strany a spláchne to toho ty moby, kteří zrovna budou spavnutý a bude to jich samozřejmě smrt. No takhle, jak se dívám dolů, tak mám se takhle strach, že spadnu a to se nebojím výšek. Tady spíš o citlivost mých prstů, bože, jsem se přeřekl. No už se to trošku uklidnilo, jenže já se to dám takhle, jak se to nějak sníží, takže to radši dělat nebudu. A tady si to aspoň pěkně nelaguje a máme čas si povídat. Ohledně toho mikrofonu budu se snažit co nejdřív to koupit, nový sluchátka s novým mikrofonem. A musím říct, že natáčel jsem třeba Eurotrack, protože jsem chtěl udělat informativní video od Eurotracku, protože to je taková uklidňující hra. A neudělal jsem nic z důvodu toho, že se mi prostě zaprskal mikrofon a dokonce videa nešel zvuk. Takže úplně super. Takže jsem to samozřejmě odstranil, to bylo vlastně stejně jako u toho vodka. Takže tady to udělám takový informační. Za prvý, co jsem říkal i v těch Eurotrackeru, sakra, Eurotracku a... To je ta sledovanost, která i když to nebylo celý video, to World of Tanks, tak má už přes 120 zhlédnutí, což je úplně super, vůbec jsem nečekal, že to bude mít tolik zhlédnutí, vůbec, fakt jako nečekal jsem to. A musím říct, že musím vám fakt za tohle to hodně poděkovat, protože tohle to prostě, to jsem fakt nečekal. A jsem za to strašně rád. Nemyslete si, že ne. A jsem fakt rád. Protože 120, přes 120, možná u 130, jestli nejsem jistý, je prostě ohromná pecka. A musím říct, že teďko nožu, ale musím říct, že fakt tohle co jsem nečekal. Tak, my to tady jakž takž. Já tady, kdyby se nám prošlo... Kopu tady tu díru, tak to mám z toho důvodu, za prvý, abych sem dal dispensery, a za druhý ještě, ale budu potřebovat muset určit, kde bude přesně ten výtah, jo, aby nám to vyšlo. Samozřejmě, že tak se to dá posunout, že, ale pro jistotu. Samozřejmě, není to můj vynález, většinu těch tady těch věciček jsem prostě odkoukal od Pedra, protože od toho sleduju vlastně nejvíc videa. Tak a já si teďkon dojdu... Já si sem dám ty šutry. Teda aspoň to, co se sem vejde, tak si to sem dám. Já sem tohle. Nepotřebuju tohle. Tak. Já si teďkon dojdu pro...
Já nevím, z čeho udělat, asi normálně uděláme z bílého dřeva. Samozřejmě tady to bych nadizajnoval. Taky jsem přemýšlel, že bych udělal druhý patro. A ještě tady to je nebezpečný, tady si radši. Shift, tak. Takže si radši takhle zakryju, že bych si udělal i druhý patro, ale to spíš ne, ale napadlo mi, že bych si sem udělal prostě takový obrázky mobu, jo? Že tady by prostě byly ty, že jo, ty dispenzory, nebo ty dispenzory, nebo já nevím, jak to říct, a tady by byly obrázky mobů, třeba tady by byl zombík, creeper a kostlivec, a tady by byl zase třeba pavouk, já nevím, co ještě nějak častý. Malý zombíček co tam, čarodějnice, jo, třeba, například. Bylo by to hezky, samozřejmě by to bylo v barevným a i ta stěna by byla asi normálně ve stylu mým, což znamená, že pískovec vyhlazený a stejně tak asi tady tu cestu, ten pád nechám teda. Ale teďkon ten výtah udělám ze skla a já přesně nevím teďkon, odkud to dělá? Vypadá to, že to budu muset dělat tam, od tamhle té řady. Ale vůbec si s tím nejsem jistý. Doufám, že teda jo. Jo, vypadá to, že ne, od tamhle té, jak je tam voda. Kravín zruším, ten dám úplně pryč. Ne dneska, ale někdy už v brzké době. Tak a já jsem si, kdybyste si náhodou mysleli, jako říkali, k čemu je tamhle ta voda, tak je to přesně k tomu, abych to mohl jednoduše seskočit. Tak a já jsem takom pro dřevo, bílý nebo hnědý, nebo to dubový. Já bych to dal z dubovýho. Takže dubový je takový akorát, což znamená, že spíš takhle a lecnou torče mám nahoře, bože. A ještě si odsud vezmu sklo, protože jsem byl těžit. Natěžil jsem si dostatek skla, doufám, a udělám to asi z toho barevného, což znamená, že já to obarvím, ale to mi nevystačí na všechno, co, že budu muset potom hodně shánět barviva, to že mám, co jde to udělat z tohohle na bílou, já doufám, že jo, ne, tak to jde udělat jenom z té kostní moučky. Což je škoda. Ale asi to necháme normálně, ne? Já bych řekl, že ono to bude i lepší. Omlouvám se, měl jsem něco, takže já si to nahoru takhle třeba. No, a to je světle šedé sklo. Bílý je takhle, co? Já to udělám z tohohle. Já jsem se rozhodl. To udělám z toho bílého, ty pojď sem. Pojď sem. A já to udělám z toho bílého, takže si ještě dojdu pro moušku, udělám si ty skla, ozvu se zase až budu nahoře, nebo spíš až budu dole i s těma torčkama. Tak jo, jsem zpět a já si myslím, že bychom mohli začít. Začneme to asi tím, že sem položíme kámen. Tlačítko na ně zatím dávat nebudem. Ale dáme sem torčku. Tak. Oh. Torčka svítí. A já doufám, že to má na správný úrovni. Pokud ne, se totiž tak prodlouží a budeme to dělat, já jsem říkal, ze dřeva, viď? Takže kašleme na nějaký šutry, budeme to dělat ze dřeva. Na to dřeva mám až moc, no. Šutry ještě tak potom dáme nahoru, tak. A jo, vidíte, a tady se vlastně zasne, potom se sem dá tlačítko. A už to. Takže velmi jednoduché spouštění, primitivní. Jde spíš o to, jestli mi to vystačí, nebo jestli to. Vystačí mi to teda určitě, ale jestli se trefím, takže. Což by bylo celkem průšvih, kdyby ne.
Já se bojím, že se ani netrefím, ale... Tak. Ale zatím nám to jde dobře. Zatím nám to jde, samozřejmě zkoušel jsem to, že by to mělo fungovat. A... Je to jasné. Tak. Tohle jsem chtěl. Mělo by to fungovat, protože jsem to zkoušel tady vlastně na tady tom prostranství a fungovalo to úplně perfektně. Takže... takže by to mělo fungovat i teď, doufám, že i úplně perfektně. Když tak tady ten, tady to, co tady tu hlínu, to dám samozřejmě všechno pryč, jo. Ale tady to mám jenom proto, abych se mi to sem dávalo líp a vypadá to, že jsem se aj trefil. No, já to nepoznám prostě. Prostě doufám, dobře, tak nějak, doufám, že jsem se trefil. To už je takový výstěžnější. Polož se tam. Polož se tam. Tak. Šup, šup. Šup, raz, dva, tři, čtyři. Ty ne, ale tebe chci. Tebe chci. Tebe chci. Jo. Když ono by to nemuselo nějak vadit, protože já to samozřejmě, ono, když si to tak vezmete, ne, to jsem nechtěl, bože, já to skoro mám opravdu hodně, jeden, dva, tak a šutry, teď už šutry, tak a teď jsme tady, takže já si vezmu klumpáč, zaprý si to tady odkopnu tady. Tady už se ní a tady si to odkopnu a tady si to odkopnu. Tak, teďkon to dáme tak, že sem dáme torčku. Sem to uzavřem, že jo. Dáme další torčku. Uzavřem. Vyškákáme nahoru. A sem dáme ještě jednou. Tak, a to by tím pádem mělo, protože dispenzery budu mít tady v téhle řadě, protože 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, protože voda dosáhne 8, což znamená, že mi to i nádherně vyšlo, že to bude vyplé, což jsem ani nečekal. A tady to bych normálně udělal asi ze šutru, no to je nějaké jedno. Když tady to uděláme ze šutru, samozřejmě repeatery na každou stranu. Tady to si ještě odkopnu. Tak a teď vlastně si sem naneseme redstone, který máme tady v tuhle. A já už budu pomalu toto video ukončovat, bude to kratší video a ale doufám, že vám to nebude vadit. Redstone, redstone, nechci redstone, chci repeatery. Nemám sakra ty repeatery. Takže jsem zpátky a už mám, nebo došel jsem si pro ty repeatery, který jsem teda zapomněl, takže já si ten jeden položím si třeba sem, druhý si položím třeba sem. Spíš sem, no když jsem to dostačí, že já bych si to spíš už položil sem takhle a můžeme pokládat redstone. Už rovnou to můžeme zapojit jakoby a potom příštím díle už si jenom nějak pohrát s designem a takovýhle věcičky, protože máme málo šutrů, ne, vlastně nemáme, jsme tam hromadu těch šutrů dávali do té truhly, takže je to v pohodě, šutry máme nějakým způsobem vymyšlené. Tak, takže já se pro ně dojdu. To by mělo stačit.
úplně bohatě. Tak. A jsem zvědavý, jak to bude fungovat. No, mělo by to fungovat perfektně snad. Teda. By to mělo fungovat úplně perfektně. Doufejme, že jo. Tak. Tebe ještě dáme pryč. A ty půjdeš. Sem tebe ještě dáme. Tak. Sem. Tak. Takhle se mi to líbí víc. Mám tak málo redstone. Tam jste třeba sem. A můžeme pokračovat dole. Mělo by to být, že? 15 bloků, osnovu, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, takže sem. Počkej, jsem už to asi dáme. Takhle, co? Asi jedno. Tak, nám došlo redstone, takže to děláme třeba takhle. Ne. Takhle. Tak, za to já bych řekl, že by to nemělo nějakou vadit, se dáme ale ještě shooter, aby to jsme to měli souměrně. A já si dojdu pro redstone, který jsme si teda už vzali a si to zapojíme. A sem, takže bychom teď měli mít po obvodu celý tento prostor. Tak, se si dáme šutry, abychom věděli, kam nemáme pokládat dispenzery. Tak, a teď si jich vezmeme všech těch 40 na dispenzeru, samozřejmě, že jich budeme potřebovat míň, a já jich mám 41 a jdeme pokládat. Takže 1, 2, 3, 4, 5, co? Co to byl ty nebo ty? Ani jeden, tak co to bylo? 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dobrý. 8 na každý straně tím pádem, že? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super, vyšlo nám to přesně. Já se najím a to prkený ohraje jsem to udělal. Zavři se. Ty a ty taky, tak. Takže dispenzery bychom, takže vlastně celý obvod bychom měli mít teď právě zapojený, takže pro jistotu, jo. Dáme do nich kbelíky, vody třeba jenom do těchhle, já jsem si ještě sem, takhle třeba sem, tak. 2, 3, 4, takže máme jich 5, 6, takže třeba jeden sem, druhý sem, třetí sem, jeden sem, druhý. To jsem nechtěl, ale sem a třetí třeba sem. Ale by to mělo fungovat, takže já to půjdu vyzkoušet, vezmu si tady ještě tlačítka, teď se mi to seklo. A uvidíme, jestli to půjde nebo ne. Takže já tady zase se opět skočím dolů, tady to vypadalo fakt těsně, ale zvládl jsem to a já si to vyzkouším. Tak a teď by to mělo být zaplý a všechny ty, ve kterých by to, tak by to mělo fungovat. Já tamhle ta voda tu drží. Žebřík. Jasně. Běž tam, utíkej. Op. Jasně. Takže kdybychom sem teďkon dali kbelík, že jo? Tak to nic jsem udělal, protože to. Ale ještě tady budou všechny kbelíky.
Tak to půjde přesně takhle, jak to je tamhle, akorát teďko musíme vyřešit tady ten problém. Omlouvám se a jasně, že tady to vlastně tady tu díru nebudeme vůbec potřebovat. Tady ty tu díru, tady tu lineu, víš, protože všechno se smete jakoby do těchto hlavních odtokových kanálů, dalo by se říct. Což znamená, že to budeme moc zakrajit a ono to bude v pohodě. Takže vlastně případ máme vyřešený, teď když to si ulezeme zpátky do díry, což nevím, jestli se nám povede. Možná už jsme tady. Šup, zpátky do díry. Au. Já si vždycky bojím takhle to. A když to vypnu, a by se to mělo vypnout a voda by tam měla zůstat v těch belících a nemělo by to týct. A vidíte, už nám to klesá, už nám to úplně kleslo. Takže výtah nám, takový redstone výtah nám funguje, což je velmi parádní a vlastně příštím díle. No moment. Kuci, takhle jsme si to. Spustilo se to. Moment. Já na to přijdu na kloup, určitě, já vím, že jo. A to jsem to chtěl ukončit, to zase bude dlouhý video. Takže to zapneme. Se nám to odsteče všude. Možná, že nám to možná fakt bude dělat problém ten. Že tady to máme všude. Já teď třeba zkusím fakt přehodit na ten jeden směr ty repeatery. Což znamená, že na ten druhý. Že jestli třeba nebude dělat fakt bordel tohle, jo. Ale že jakoby by se tady zastavil, že ten signál. A že by to nevědělo kam potom. Leda, že by tohle, jinak nevím. Jinak nevím, co s tím by měl být. Tak to zkusíme. Takže už to bude dobrý. A když to vypneme. A půjdeme nahoru, tak vidíme, že tamhle to se nám od to tady kape voda pořád, prosím, že to ne všechno nám prší. Cvitne jenom tady ten. Jo, tady ta lajna funguje pod tím. Jenže proč? Nevím, když tak mě napište do komentů, já si ještě tak pokusím na to ještě zjistit. Jo, ale vidíte, něco se vypne a něco. A něco ne. Tím pádem měl být tady belík? Ne. Tady je belík, když to odendáme. Ještě jsou plný vody? Jak je to možný? Nevím, když tak mě napište do komentu, anebo prostě si to pokusím nějak vyřešit za kamerou. Každopádně, já už tady to video ukončím, jožušmarja. Moment. Já už toto video tady ukončím, takže doufám, že se vám video líbilo i za tenhle menší fail. Pokud ano, tak rozhodně dejte like, budu se to opravdu moc rád. A my se uvidíme příště u mého dalšího videa ze hry Minecraft či z nějaké jiné hry, takže se mějte a zatím zdarec.